Služby Cognitive Services. Zajímá vás, co všechno nabízí a jak se s konkrétními položkami této služby pracuje? Právě na to se podíváme v dnešním videu. Pod názvem Cognitive Services se nachází desítky služeb. Může se například jednat o rozpoznání obličeje, rozpoznání řeči, anebo také rozpoznání obrazu a zpracování obrazu. Při vytváření a nastavování Cognitive Services nestrácíte čas, protože se jedná o velice jednoduché a intuitivní operace. Jednotlivé položky nabízí svoje vlastní API, díky kterému můžete Cognitive Services zakomponovat i do vaší aplikace. Právě proto jsou Cognitive Services skvělým nápadem pro rozšíření moderní výuky ve školách. Pojďme se ale podívat na to, jak vytváření a nastavování konkrétní služby Cognitive Services vypadá. Nacházíme se na adrese portal.azure.com. Pro dnešek se podíváme na analýzu textu. Pro vytvoření si klikneme na Vytvořit prostředek, do vyhledávací kolonky zadáme Text Analytics, službu si rozklikneme, pro pozdější referenci si otevřeme v novém okně ukázky kódu. Klikneme si na tlačítko Vytvořit a vyplníme jméno, naše předplatné, geografické umístění naší služby a v neposlední řadě také skupinu prostředků. Vytvoření potvrdíme kliknutím na modré tlačítko Vytvořit. Za několik málo chvil se naše služba nasadí. My se zatím podíváme do předešlé rozkliknutého odkazu do ukázek kódu. Máme zde podrobně napsané, jak se s textovou analýzou pracuje v C#. Pokud popojedeme trochu dolů, uvidíme kód, který použijeme při naší ukázce. Vrátíme se zpátky do Azure portálu. V oznámeních vidíme, že nasazení bylo úspěšné a my přejdeme k prostředku. V záložce Keys uvidíme propojovací řetězce, které použijeme k propojení se se službou. V záložce Přehled uvidíme také Endpoint, což je webová adresa, která se používá k odesílání HTTP požadavků. Nyní se přesuneme do Visual Studia, kde si ukážeme naši aplikaci. Vytvoříme si nový projekt kliknutím na File, New a poté Project. Naši aplikaci si můžeme pojmenovat a klikneme na tlačítko OK. Nyní si už skopírujeme předem avizovaný ukázkový kód a vložíme ho místo našeho projektu. Proto, aby nám aplikace fungovala, je nutné si přidat NuGet balíček. Přidání balíčku provedeme přes záložku Project, poté Manage NuGet Packages. Klikneme si na Browse. Aby se nám balíček ukázal ve vyhledávání, je nutné si zaškrtnout tento box s názvem Include Pre-Release. Vyhledáme si Text Analytics a zvolíme si jediný balíček, který je vytvořený Microsoftem. Potvrdíme instalaci našeho balíčku. Balíček máme nainstalovaný a můžeme se vrátit zpět do naší aplikace. Proto, abychom si naši Azure službu propojili s naší konzolovou aplikací, je nutno si skopírovat klíč, který jsme si ukazovali předtím. Jako další si musíme skopírovat endpoint. Naše konzolová aplikace potřebuje ale jenom doménu, proto zbytek odstraníme. Aplikaci si můžeme spustit a je hotovo. Právě se díváme na data, která prošla umělou inteligencí hostovanou v Azure. Pod názvem Entities vidíme podslužbu, která nám umožňuje vytáhnout z textu důležité informace a následně je odkázat na Wikipedii. Jako další věc
Zde vidíme analýzu sentimentu. Jedná se o pozitivitu či negativitu daného textu. 0 znázorňuje absolutně negativní text, naopak 1 znázorňuje absolutně pozitivní text. Jako další věc zde vidíme Key Phrase Extraction. Azure nám dokáže vypsat ty nejdůležitější fráze, které našel v daném textu. Jako poslední funkci zde vidíme rozpoznání jazyku daného textu. Video bylo vytvořeno v rámci programu Microsoft Studentského trenérského centra.